Hello, baby monkey. It's summer. Baby monkey, è letto. Tac. Baby monkey, jede na pláž. A co potřebuje? Tak se podíváme. OK, baby monkey. A hat. Nesmí zapomenout. A hat. T-shirt. And shoes. OK, jak se to říká? Hat. A tohle? T-shirt. A poslední? Shoes. Trefili jste? Tak co ještě potřebuje? Shorts. Jako šortky. Shorts. A bucket. And a spade. Tak jak se tohle říká? Shorts. A tohle? Bucket and spade. A poslední věci, co potřebuje, jsou a fishing rod. Fishing rod. Shades. Občas říkáme sunglasses a tady je shades, trošku kratší. Shades. A co nesmí zapomenout? Sunscreen. Proti sluníčku. Je to hodně důležité. Sunscreen. Tak tohle se říká fishing rod. Shades and sunscreen. Tak anglicky, když chceme říct nezapomeň, tak řekneme don't forget. OK, tak baby monkey, don't forget your sunscreen. Co nemá zapomenout? Yes, sunscreen. Ještě jednou. Baby monkey, don't forget your shoes. Co to bylo? Shoes. OK. Tak. Pustím ještě song demo. Monkey, it's summer. Let's go to the beach. Yeah! Baby monkey, it's summer. Don't forget your sunscreen. Yeah! Don't forget your hat. Get your hat. Don't forget your t-shirt. Don't forget your shoes. Don't forget your shoes. Don't forget your shorts. Don't forget your shorts. Yeah! Hey! Baby monkey, it's summer. Let's go to the beach. Okay, so baby monkey, it's summer. A ještě tajné slovo. Třeba co já nesmím zapomenout, when I go to the beach, když jdu na pláž, tak co hodně cením. Don't forget, nesmím zapomenout na my cap. Cap, šiltovka je cap. Tak se budu na vás těšit příští týden. Bye bye.